Co bych vám tak třeba řekl o té naší katedře? Zlí jazyci mylně tvrdí, tam se nikdo nepředře. To však není žádná pravda, zde je důkaz pravdivý, že tu máme samé porce, žádné líné nádivy. Předně naše sekretářka, není druhá taková, o všechny se tady stará paní Pospíšilová. Rybář s vodou chystají se o víkendu na ryby, chytilek a strmiska však mají jiné záliby. Pinkovi už řeší volby 2035, na co přišli, to se bude divit věru celý svět. Baroš se zase s Duškem hádá, to je větší filozof. Zpoza rohu šmíd se směje, to rozhodne Molotov. Havlík čeká, co se asi, kdy a kde zas semel. Pernes zmizel k historikům a hledat nové přátelé. Stojarová s Hrbkovou si vyprávějí příhody ze školy i ze soukromí, z velkoměst i z přírody. Šedo sedí tiše v koutě, má své vlastní problémy, nikdo už s ním nechce řešit politické systémy. Kopeček a Holcem v koutě chystají si drobný žert, doktorandu namluvili, že si pro ně přijde čert. Mareš s Krausem porovnali fotky ze svých výletů, Bartoševi se Švídovou hrají ruskou ruletu. Spáč se cítí v obležení, Slovák mezi čekáčky, s Robertem si venku smutně opékají špekáčky. Vejvodová sepsala si, co tu padlo za fake news, Drmolovi ze Semtexu už zase nezbyl ani kus. Gregor s Aidlem probírají politický marketing, všichni na katedře vědí, kdo je tu ten pravý king. Balík, náš boss, extra klasa, brzy bude děkanem, politologii věrní, navždy všichni zůstaneme.